Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Odyssey. A dnešní epizodu začneme úkolem Spartští králové. Jdeme na věc. There you are. I can take you in to see the kings when you're ready. Waiting won't make this easier. Then let's go. Your mother's already inside. Where are the kings? There. What do you say now? You've made your point, Archidamus. I yield. Another two squadrons to Viatir, then. As I said. Is that how they solve arguments? Sometimes. Archidamus' guard has improved. He should thank me. Brasidas, you've come with news. Let's hear it. My kings, may I present Merini, descendant of Leonidas, and her daughter Cassandra. How dare you show your face in Sparta? Cassandra helped me secure Corinthia, my king. She helped with the Elotes rebellion. They want what's best for Sparta. I beg you to listen. Let's hear what they have to say before we bloody the palace floor. Speak, Marini. Why are you here? I have returned to reclaim my Spartan citizenship. To reclaim our home. You exiled yourself. Your daughter killed an elder and ran. Not to mention the crooked nose she gave you. My family was betrayed, my king. Sparta was betrayed. We've come to expose these traitors. You haven't cared for Sparta for many years. Your elders had both her children thrown off a cliff. They tore our family apart. Cassandra, not here. But the minute she thought Sparta was in danger, she came back. She brought us both back to help. How dare you accuse her of not caring? I've heard your grandfather couldn't control his temper either. Marini has made her intentions known. What are yours? My intentions are to return home. Here, where I was born. What happened on Tychedos brought shame on Sparta. You and your family have no home here. First, prove yourself loyal. Bring glory to Sparta, and redeem yourself in the eyes of the gods. Until then, neither you nor your mother have a right to your lands. Tell me what I must do, and it will be done. The Spartan army fights the Athenians in Viotia. Join the commandos there. Come back victorious, or do not return. You expect me to win a war when your own troops can't? My troops will crush any army under Helios. And if you want your home back, you'll go to Viotia and mind your tongue! Good. You're learning. You will find my commander out of Mount Helicon. Give him this and tell him I sent you. Not so fast. Two kings, two tasks. Heracles completed 12. Two shouldn't be a problem. First Spartan thing you've said all day. The Olympics will be starting soon in Elis, and our fighting champion requires an escort. You want me to be an escort? I want you to make sure the Spartans return with a wreath. That's how she'll bring glory to Sparta? By winning an event in the Olympics? Not an event, my king. By making sure Sparta wins the entire Olympics. Perfect. You have your orders. We'll see you when your tasks are completed. If they're completed. I'll get them done. And you'll give us back our home. There's some Spartan left in you after all. Brasidas. Show them out. Next! That went well.
considering you still have your head on your shoulders. Yes, I'd say it went very well. The kings were generous to give us a second chance. And all I have to do is win the Olympics. And a war. Is there anything you need to know before setting off? What do you know about this fighting champion I'm supposed to take to the Olympics? The Pancratian fighter. His trainer will know where he is. My thanks. Things are not quite what they seem. But you must keep this champion safe at all costs to succeed. I will. One of the kings is a cultist. So one of these tasks is surely a trap. But which one? Brasidas? Wouldn't say that within earshot of the palace. But I fought with both of them. I can't believe either is a traitor. We need to find proof before we make any accusations. Keep your eyes open. What's going on in Viotia? The Athenian army is pushing Sparta back bit by bit. Winning won't be easy. If anyone can turn the tide there, it's you. I think I'm ready. And you? What will you do while I'm gone? I received a message just before we went in. What kind of message? A clue to the whereabouts of another cultist. I'm going to Arcadia. Alone? The fates are smiling on us. I was ordered there. We can travel together. That would be helpful. My thanks. I'll meet you both in Arcadia then. Safe journeys. No, dobře, to by šlo. Dostali jsme teda ještě druhou šanci, jak to všechno odčinit, i když teda jsme prakticky my osobně toho teda moc nespůsobili, když se to tak vezme. Alespoň teda nechtěně, jestli mě chápete. Tak jako tak, tohle byl teda jeden z hlavních úkolů. Podíváme se, co tady máme dál. Já jsem tadyhle viděl na mapě ještě jeden questík, který je přímo zde a ten se jmenuje Ctižádost. Takže na něj asi rovnou vlítneme, uvidíme, co to bude. A potom se posuneme zase o kus dál. You're not one of my soldiers. You better have a good reason for being here. We Spartans stand together. So here I am. Yes. Spartan blood matters most. Looks like this victory will bring you glory. The rewards of skill and effort. It's the Spartan way. From slave to general. Bathing in the blood of this war while our leaders stuff their faces and preen. The Polemarchos believe it's an easy victory. I will end this war in my favor. You have a strategy? Athenian Polemarchos are paralyzed with indecision. They serve too many masters. Making them slow to react. And that's where you come in. Infiltrate their forts and kill the Polemarchos. I need a way clear for my troops. I'll do my part. Consider the commanders already dead. Bring me their Athenian seals as proof. You'll be rewarded for your efforts. Tak, dobře, tohle to je ale hádám nějaký rozsáhlý úkol, že jo, jasně. Takže tadyhle budeme muset do těch pevností a prostě schromáždit ty pečetě, že jo, od těch polemarchů. Fajn, fajn, dobře, dobře. Takže tadyhle máme toho dobyvatele a zabít či nezabít. Počkat, počkat. Asi teda začneme tady tím dobyvatelem, což je taky koukám dost daleko, takže... Počkat, tadyhle máme ještě nedaleký... Jo, tohleto. Tadyhle je ten doprovod, takže na tohle se mrkneme ze všeho nejdřív. You're new. If it's training you want, we don't just take anyone. I'd appreciate training with a master such as yourself, but that's not why I'm here. Oh. King Pausanias asked me to bring the Pancratian champion to Elis. Forgive me. I didn't know a royal messenger was coming. I'm Alcon, Testicles' trainer. Cassandra, of Sparta. If I may offer some advice before you get him,
Testicles can be difficult. A gift of oil is known to put a person on his good side. Oil? A muscle rub. He believes it imbues him with the power of Heracles. Look in the village of Githion. His favorite merchant is there. Where can I find your champion? I sent Testicles to train on a small island in the Bay of Hades. It's good for him there, isolated, away from people. Look for the shipwreck of Nestor on the southern shore. Tak, jasně. I need to get this champion of yours to Elise. I hope he lives up to your promise. Oh, he will. Look for his camp on the southernmost island in Messenia. Good luck. I should get that oil. No, tohle bude dálka, kruci. Tak, počkat, podíváme se, jestli náhodou nebude lepší, jo. Zavítat tadyhle do přístavu. Tak, skvělý. A kde to přesně je? Tak, jdeme teda najít první toho výrobce oleje, sežneme nějaký ten olej, teda alespoň doufám, že nám ho nějakým způsobem dá. V klidu ho hodně je odkoupím, protože tenhle ten úkol vážně potřebujeme splnit. Je docela dost důležitý. Tak, tadyhle je. Zdravíčko, máte ještě otevřeno? Sorry, closed. I need oil, then I'll be on my way. There's a special one that Testicles uses. Ah, for Pancration fighters. That one has to be made fresh by the master, and he's gone. I'm not leaving without it. You don't understand. I'm nearly free. You're a slave? Yes, and in a good position. Doing this would be stealing from him. Hmm. I know I'm asking for a lot, but I need this oil now. I could come back and talk to your master. Maybe explain the situation? What choice do I have? It's not bad, this life, if I have to stay. I'll give you the recipe, but that's as far as I go. You make it yourself. I can do that. Light a fire and gently heat oil of Athena. This will aid the infusion. Once the oil is warm, add myrrh. Thank you. I hope it's worth my freedom. Let's see if I can get this right. It had to be heated. Now, what oil did I need? Tak, kruci, co ona? Oil of Apollo. Sounds good. Now, what did I need? Just a bit of myrrh. Testicles is going to smell great. Tak, tohle to si pamatuju, akorát nevím, jestli to první bylo dobře. I hope he appreciates this. Ah, it smells so good, I almost want to keep it for myself. Tak, skvělý, olej máme. Těžko říct, jestli to je vážně ten správný, ale vypadá to, že Cassandra nic nenamítala, takže se to nejspíš povedlo. Tak, já si ještě zajdu tadyhle pro kus tohoto olivového dřeva, kdy už máme teda ten olej a vracíme se zpátky. Vracíme se zpátky přímo... kde jsem to sakra měl jít teďka? Jo, tadyhle. Tak to se asi nevracíme úplně zpátky. Tohleto... bude chvíle trvat, počkat, tadyhle je přístav. Tadyhle je taky nějaký přístav, ale to bychom museli celý obeplout, takže nejkratší to bude tadyhle. Jo, vypadá to, že asi jo. Tak, to jsem tadyhle u té vyhlídky, ale my potřebujeme zavolat svou loď, takže hezky semka. Tak, kde jenom seš? Což nám tadyhle hodí krásně den, doufám. Nádhera. Tak jo. Je brzo ráno a my se vydáváme na tuhletu plavbu. Ready for sailing!
Tak fajn, tady koukám taky ještě nějaký úkol, ale na ten teďka nejdeme, my se soustředíme na tady tenhle ten quest šampionů v doprovod. Tak jo. Se rovnou vyrážíme, vypadá to, že tadyhle už by to mělo být jenom rovně. Uvidíme, co potkáme po cestě, ale myslím si, že nic extra zajímavého, ale stříhat to asi nebudu. Tak tady uvidíte celý ten proces, ten průběh toho úkolu, takže... Takže tak. Tak, no a chviličku si tadyhle zaplujeme. Tak, normálně bychom vyráželi odkud? Někde tamhle nebo ještě dál? No, těžko říct. Tak jako tak, testikle cvičí v Messénii. Je v jižní části Hádovy zátoky. Je na malém ostrůvku vedle Nestorova vraku. Fajn. No, takže informace ohledně tohohle úkolu bychom měli, máme jich víc než dost si myslím, takže o tom, co máme dělat, tadyhle máme vážně jasno. A teďka to jenom správně províst v praxi a doufat, že všechno vyjde tak, jak má podle plánu. Tak jo, a budeme mít teda ještě, no, získáme tak teda první krok k tomu, abychom obdrželi náš domov zpátky, abychom byli zase vítaní na vlastní půdě, když se to tak vezme. Takže tak. A tadyhle ještě trošičku boostneme naši loď. No vida. Tak jo. Vypadá to, že už jsme blíž. Vypadá to, že už jsme čím dál blíž k našemu questíku, no konečně. Tak, zase trochu zrychlíme. No a tadyhle ty vlny nás teda pěkně zpomalujou, co si budem. Tak, je tady někdo? No. Celkem prázdný tohleto moře teďka. Támhle někdo na obzoru. No jo, jsme tu jenom my, teda, alespoň skoro, ještě tam jsou nějaký loďky, ale, chápete? Tak, fajn. Jsme ready, vypadá to, že to bude asi až ten další ostrůvek, jestli teda jsou tyhle ty ostrůvky vůbec dva, jestli ta půda je tam nějak rozložená. Tak to za chvíli zjistíme. Tak. No, uvidíme. Tak, akorát teda jo, je to hnedka na tom prvním. No, dobře. Takže tadyhle skáču dolů. A jdeme tadyhle rovnou vyšplhat. Tak, nádhera. Trošičku tady protáhneme naše svaly. A jsme zde. What do you want from the great champion Testicles? Can't you see I'm busy? I'm here to take you to the Olympics. Olympics? Fuck yeah! I'm going to be the champion! Champion! Cause I'm Testicles! Good. Let's set sail. Oh no! Can't possibly go now. Training! See?
And I don't know if I'm up to going sailing on your booty. I have something for you. A certain oil? My oil? Oh, I could kiss you. No, you couldn't. Here's your oil. Ah. Wait, what is this stinking piece? Are you all right? Yeah. Actually feel much better. Cleared my head right up. No time for a little drink to celebrate. Sail first, drink later. To the Olympics! The people need me! Well, we going? He'd better fucking win. No, něco mi říká, že ten olej asi nebyl připravený úplně správně, tak jako tak máme štěstí v tom, že tenhle ten týpek je naprostej šílenec a je mu to vlastně celkem jedno, takže jdeme na věc. Tak, vyplujeme na naši loď, ten už tam asi je. Tak jo. A vyrazíme. No, tohle to zase bude něco kruci, no. Tohle bude plavba. Tak, fajn, hele, nevím, jestli se tam nemůžu nějako přesunout. Nemůžu se tam teďka nějako přesunout či něco? Kde ono to přesně je? Ono to je... Kde to má sakra bejt teďka? Máme to označení? Jo, tadyhle, tak to jako nám pravděpodobně nic z toho nepomůže, takže první... No, první tadyhle a celý to budeme muset obeplout. Skvělý. No, tak jo. Můžeme opět vyrazit na dlouhou plavbu a bude to asi poslední věc, co stihneme tady v této epizodě. Jelikož ty plavby vážně sežerou hromadu času. Hele, teďka jak? Můžu to tady střihnout, nebo to spíš obepluju? Asi to spíš obepluju. Abych se tamhle někde nezasek v nějaký zátoce či něco. Tak, dobrý, tohle to už můžeme asi rovnou oddělat a cíl je prakticky jasný, jenom rovně potom. Tak, fajn. Tohle to bude dlouhý, kruci, proč mám zase něco označený? Tak, skvělý. No dobře. Takže, tohle bychom měli. A... Tak. V dnešní epizodce teda, jak říkám, asi poslední věc, co stihneme. Žádný další hlavní úkol či vedlejšák už spouštět asi nebudu. A jo, teďka už zbývá teda jenom doplout. A doprovodit ho. Tak, budeme využívat samozřejmě pořád tadyhle ten boost. Tak, cestou asi ještě uvidíme možná nějaký vodní tvory. Či tady tyhle ty jednotky. Tyhle ty flotily. Tak jo, do žádného fajtu asi teďka úplně nepůjdu. Ještě tadyhle s tímhletím týpkem na palubě, i když možná bych toho mohl využít, jelikož je docela blázen a vzhledem k tomu, že jde na olympiádu, tak no. Něco umět asi bude. Takže by se nám možná hodil tadyhle, ale nebudeme se tady zbytečně pouštět do nějakých konfliktů. A prostě jednoduše jenom doplujeme na pevninu. Kde budeme doufat, že se všechno vydaří. Tak jo. Dobrý. Tadyhle opatrně, jak se tadyhle nesrazíme. No, což asi nevím, jestli se tomu vyhnem, no, menší ťukanec tam byl, ale myslím si, že nic zdrcujícího, rozhodně ne teda pro naši obrovskou loď. Bát by se měl spíš ten, kdo do nás teďka narazil, protože tato jeho loďka by se rozpadla při nárazu s námi. No,
Tak fajn, jinak nevím, doufám, že se mi uložily všechny ty dovednosti, které jsem investoval v minulý části, tuším. Kde jsme vlastně sejmuli toho dalšího kultistu, což nám odemklo upgrade našeho kopí a tím pádem i finální upgrade některých dovedností, takže jsme si je tam hezky hodili. A musím říct, že jak jsem zkoušel za kamerou nějakou tu bitvu, tak některé ty abilitky, jako je například, teďka to asi nepůjde vidět, ta dokončovačka taková, kterou používám, tak ta má jako opravdu teďka o dost větší sílu a dává to nehorázný poškození. Plamený útoky taky. A ještě něco tam tuším bylo, no prostě teďka to vypadá, že je Cassandra naprosto nepřemožitelná a jo, je to vážně poznat ty finální upgradey, když je tam nasadíte. Takže tak a my jsme na místě. Tak jo, no vypadá to, že v téhle epizodce to asi úplně neotestujeme, uvidíme, možná jo, možná ne. Tak jako tak. Počkáme, až naše loď bude zde. A tadyhle máme dalšího šílence, skvělý. Welcome to the Olympic Games. The party has officially begun. Alcibiades, I'm surprised you're wearing clothes. The day is young, little god. Are you here to compete, Alcibiades? Of course. I enjoy other physical exertions from time to time. Sure. We haven't come all this way to stand on the dock. Quite right. Should you ever need a personal sparring partner. You? A skinny little Athenian? I'm the champion! Or gonna be. Sparta! Oh, a pity your brain isn't as big as your muscles. Let's get going. I need to be oiled before I go to the games. Well, I would have been happy to assist if you were in any state to compete. I like to be oiled. Well, that's obvious. Yeah. You know us. Come here. Give us a hug. Surely he can swim. Well, it looks like you're the champion now, huh? I can't believe he's gone. Unprecedented. And you want me to compete in the Olympics? Stepping into a dead man's sandals? And testicles isn't even digested yet. Oh, come, dear Cassie. Show them what you're made of. And show me while you're at it. Where do I go to fight in the Pancration? The stadium in Olympia, naturally. I do love a good rough and tumble. You know people die in these events. I need that wreath for Sparta. If it means I have to compete, so be it. The event doesn't start just yet. We could look around first. Olympia at Truce is quite extraordinary. No,
Koukám, že jsme se to pro toho šílence plavili úplně zbytečně, dobrý vědět, protože stejně tohle to celý budeme procházet my. Takže uchazeč. Na to se podíváme v příští epizodě, v dnešní části už to bude kompletně vše, takže doufám, že se vám tahleta část líbila a budu rád, když dáte like, popřípadě zanecháte na mém kanále odběr, no a k téhletý epizodce už to bude kompletně vše, takže už zbývá najít jenom vhodné místo na tadyhle ukončení a jo, jak říkám, tohle už bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.